Také máte po ránu chuť na šálek aromatické a povzbuzující kávy? Co kdybyste mohli pít kávu a hubnout zároveň? Nevěříte nám? Zůstaňte s námi a přesvědčte se na vlastní oči. Jedinečný nápoj ze zelené kávy Coffee Slender vytvořili odborníci ze známé norské společnosti Medek. Obsahuje stejné množství kofeinu a aroma jako běžná káva, ale každý šálek zelené kávy Coffee Slender také znamená zaručený úbytek na váze. Tajemství spočívá v kyselině chlorogenové, která aktivně působí na zažívání a zabraňuje přeměně sacharidů na tuky. Tělo tedy začne spalovat uložené tukové zásoby a díky tomu začnou mizet nadbytečné kilogramy. Stačí jen nahradit váš šálek běžné kávy za přírodní zelenou kávu Coffee Slender, která úžasně voní, dodá vám energii a spaluje tukové zásoby. Bylo prokázáno, že ve srovnání s běžnou kávou zelená káva Coffee Slender obsahuje 6krát více aktivních látek, které napomáhají hubnutí. Objednejte si zelenou kávu Coffee Slender a zbavte se přebytečných kilogramů. Jedno balení obsahuje 21 prakticky zabalených sáčků. Dopřejte si zelenou kávu Coffee Slender 3krát denně. Jednoduše smíchejte obsah sáčku s horkou vodou nebo nízkotučným mlékem a vypijte připravený nápoj. Objednejte si zelenou kávu Coffee Slender a zbavte se přebytečných kilogramů. Jedno balení obsahuje 21 prakticky zabalených sáčků. Abyste si mohli vychutnávat zelenou kávu Coffee Slender ještě déle, připravili jsme pro vás speciální limitovanou nabídku. Objednejte si 2 balení ještě dnes a 3. balení od nás obdržíte zcela zdarma. Coffee Slender, to je lahodná dietní zelená káva s dvojím účinkem. Dodá vám energii a napomáhá hubnutí.